Krásný den. Vítám vás u podcastu Solo cestovatelky, který má za cíl inspirovat, motivovat a dodávat ženám odvahu k samostatnému cestování a pomocí těchto cest k objevování nejen nových míst, ale i sama sebe. Jsem Jana Jilková a cestování je jednou z mých vášní. Ráda cestuji i sama a pomáhám úspěšným a přetíženým ženám zatáhnout za brzdu a nevyhořet. A to meditací, změnou životního stylu anebo znovu objevením sama sebe právě díky solo cestování. Jsem vděčná, že jste si k tomuto podcastu našli cestu a pokud se vám zalíbí, budu ráda, když o něm řeknete i svým kamarádkám, známým anebo jej nasdílíte na sociálních sítích. A dneska tady vítám další úžasnou ženu, úžasnou solo cestovatelku Anetu Ortiz, která je vášnivá malířka, ilustrátorka a taky nomádka. A vlastně všechny ty svoje vášně, všechny svoje práce dokáže skloubit tak, že může žít i další velkou vášeň a to je cestování. A o tom si dneska budeme s Anetou povídat a to hlavně o jejich cestách po Japonsku. Anet, ahoj, vítám tě tady. Ahoj Janí, ahoj, děkuji moc za pozvání. Chceš k tomu ještě něco dodat, něco k sobě? Zhrnula jsi to úplně nádherně, můžeme jít rovnou k rozhovoru. Děkuji. Vrhneme se teda s Anet rovnou na ty její počátky solo cestování. Anet, jak to bylo na začátku? Jak se to vlastně přihodilo, že jsi někam vyrazila sama? Já jsem vlastně už tak nějak jako už tak od doby jako školy střední na gymnáziu vlastně, když jsem byla, tak jsem jako vnímala, že by mě jako vříme takový ten duch toho cestovatele, že mě jako bavilo se dívat na různé cestopisy, milovala jsem vlastně listovat knížkama vlastně, které pojednávaly o cestování a o cizích zemích a vlastně v mé rodině to tak jako nikdo nemá a bylo to pro mě takové, že jsme vždycky jeli na takovou tu klasickou českou dovču k Chorvatsku, do Chorvatska k moři a to bylo jako boží a tady tohle přišlo úplně jako bylo to krásný, synchronicity úplně, že vlastně potkala jsem, poznala jsem přítele, s kterým jsem v té době byla a on právě byl cestovatel a mě to jako úplně imponovalo, já jsem úplně vnímala, jak ježiš, to je úplně jako to ono. On tehdy studoval vlastně výšku v Praze a tehdy se to tak nějak skládalo, že já jsem se dívala na různé možnosti, jako ať už oper, pobytu nebo tady těch různých výjezdů vlastně do různých míst po světě. Já jsem tam neměla vyloženě vizi jako jedné země konkrétní, ale dívala jsem se prostě na všechno možný a tehdy se prostě na internetu objevila tady tahle možnost jít jako pracovat do baru, do Japonska vlastně, do karaoke baru a ani nevím, jestli to tehdy bylo přes Facebook nebo přes něco takového, ale bylo to takový, jako, že by to, že jako kdybych měla asi zaplýho hodně takového toho kritika v sobě, tak bych si řekla, hele, to je nějaký podivný, to je jako ne. Nicméně já jsem tam měla tu jako už nastartovanou takovou tu vášeň a říkám si, hele, Japonsko, vždyť to je jako úplně hustý, vždyť to je úplně taková ta země jako úplně mimo. Takže jsem se proto tak nadchla. No, úplně jsem se jako nadchla a teď jsem vlastně začala už podnikat takový ty kroky, jako ptát se vlastně s tou organizátorkou, řešit různé věci, jak a co jako probíhá, co je potřeba mít zajištěný a až pak jsem to vlastně nějak začala jako komunikovat doma třeba s mamkou, která vlastně tím, jak měla takový to, že cestování, no nevím, jako strachy a tak, tak z toho nebyla úplně nadšená prvně. A já jsem původně tady tu cestu měla podniknout ještě s jednou mojí kamarádkou, která byla vlastně tehdy ve stejném věku, tak nějak jako po maturitě chvilku. A měli jsme koupený letenky a už prostě takový jako pořešený spoustu věcí. A ona to vlastně 2 dny před tím odletem zrušila, protože vlastně její maminka jí začala taky promluvat hodně do duše, tak jako to dělala ta moje mě. A u ní to teda jakoby prolomilo v to, že fakt jakoby se jí tam objevil nějaký ten strach, že hele, něco by se nám tam mohlo stát, jako budeme tam úplně sami Češky, jako prostě nevím. Takže ona to nakonec zrušila a i mamka vlastně na to konto se mě snažila jako přesvědčit, ať taky nejezdím, že přece nepojedu sama. A já jsem jako úplně, najednou se mi tam objevilo takový to, tyjo, jako budu fakt jako úplně sama, odkázaná sama na sebe. Ale pak jsem tam úplně měla, hele,
já kdybych to neudělala, tak já úplně budu z toho nešťastná. Já bych vlastně sama sobě jako zničila nějaký jako sen. Říkám, hele, nic, říkám, prostě vesmírná ochrana, to jako dám. A měla jsem vlastně velkou podporu i toho mýho přítele, protože já jsem to tehdy zvažovala, ono to bylo na docela dlouhou dobu, na necelý 3 měsíce. A byla jsem z toho taková trošku, že mám toho partnera a že vlastně se neuvidíme tak dlouho, ale on tím, jak už právě cestoval trochu, už byl takový jako jo, tak pro něj taky to byla velká vášeň, tak on, hele, musíš jet, jako, já mi takovou příležitost, ne, já tě úplně podporuji, jako, musíš letět. Takže tím, že on tam jako pro mě byl tady tím a tou oporou v tom, tak jsem vlastně pobalila věci a odletěla jsem na ty 3 měsíce necelý. No. Takže vlastně tím, že kámoška to zrušila, tak tebe vystřelila do ještě většího dobrodružství. Přesně tak, no. Vlastně taková solocestovatelka nedobrovolně na první dobrou. No a jaký to bylo, když jsi přistála v Japonsku, co se dělo? No, bylo to obří letiště. Jakože bylo to pro mě takový, já jsem vlastně do té doby letěla jedinkrát sama, to bylo vlastně do Irska, kde žije vlastně můj táta, takže tam mě jako čekal táta, mm-hmm. Tak to bylo takový víc jako v pohodě, přímej spoj, takže klídek. A tady to teda bylo s nějakýma přestupama a už jenom teda vlastně ten fakt, že jsem jako zvládla ty přestupy, že mi to vůbec nedělalo problém, tak si říkám, ty je vlastně úplně super. A já jsem tady v tomhle takový ten člověk, že já vlastně strašně rychle jako integruju jako programy pro sebe, které jsou vlastně podpůrné, že jako si řeknu, na první dobrou se mi podaří, já nevím, někam takhle jako vycestovat a zorientovat se v letišti, tak já si prostě dám už rovnou sobě, že hlavně vlastně vůbec nedělají problém letiště, já se všude jako zorientuju. Takže ty já to umíš, vlastně, jasný. Jo, jo. Prostě hnedka i v tom Japonsku, i přesto, že tam všechno bylo psané vlastně hiraganou a kanjima, těma jejich jako znakama, tak si říkám, ale tak jako ono to bude mít prostě nějaký jako smysl, takže jsem tak nějak jako ve flow plynula, našla jsem člověka, který mě tam měl vyzvednout a vlastně tím, že jsem přiletěla jakoby v noci, tak on mě vlastně akorát dovezl na ubytko a že to bylo takový to, že jsem šla jako spát, že jsem byla unavená po tom letu a všechno a takový to první wow jako nastávalo až ten další den, kdy jsem si jako teda fakt uvědomila, že jsou v tom Japonsku a bylo to jako takový fakt jako člověku tepe srdce, ale zároveň jako je to takový to dobrý, takový to jako dobrodruž, jo, a jako jasně, je to člověk jako nervózní, ale zároveň je to asi takový to přivykání si na vystupování z nějaké té komfortní zóny, který čím častěji to člověk dělá, tím víc si to osvojí a pak si v tom vlastně najde i zálibu, že jo, to vlastně. No to někdy jako začne být i návykový, že? Jo. Takový to jako, trochu se bojím, dala jsem, to je to super, tak dám ten další kruček. Jo, tak to úplně souzním a zní to úplně skvěle. A jak dlouho jsi tam teda tehdy byla? Ty 3 měsíce, jak jsi to plánovala? Jo, byly to necelý 3 měsíce, myslím, že to vycházelo nějak 2,5, řekněme, něco takového. A to jsem tam byla vlastně v takovém tom, říkají, jako nejkrásnějším období, kdy vlastně kvetou ty sakury, takže to bylo fakt jako celý Japonsko zalitý růžovýma kvítkama, to bylo fakt jako nádherný. A bylo to takový, jakože uvědomovala jsem si pak v ten moment, když už jsem tam byla, tak jsem si uvědomila, že spoustu věcí jsem se vlastně vůbec nezeptala, jak jako funguje a podobně, takže já jsem vlastně, že tam jako budu teda nějak pracovat a vlastně jsem najednou zjistila, že to není tak, jakože člověk pracuje pracovní dny podle nás a o víkendu má volno, ale vlastně jsem měla možnost mít volno jenom jako, myslím, že 2 nebo 3 dny v měsíci. A to dělá úplně, jako co? Takže tam byly jako pro mě taky ty výzvy, že si říkám, hele ne, já to jako nějak udělám, takže jsem si to vždycky nějak jako poskládala ty dny, někdy jsem si teda vykecala ještě jako nějaký další den navíc a dělala jsem to fakt jako takolikrát, že jsem skončila vlastně v práci, pozdě v noci a už jsem měla vlastně zabalený věci a s kamarádem jsme ještě tu noc vlastně přejížděli do nějakého jako města, kde jsme potom strávili ten celý volný den, užili si vlastně takový ty turistický záležitosti, řekněme, poznávat vlastně tu kulturu a všechno. A potom jsem se vlastně až ten následující den jako na večer vlastně, kdy mě začínala směna, jako vracela do toho baru, takže to byly takový, jako že nic mě vlastně nezastavilo, jako i ta představa, že no, jako nebudu vlastně tím pádem ale celou noc spát, protože jako a říkám, hele nic, prostě Japonsko, to kdo ví, kde se mladý těla to ještě spát. Vydrží. Jo. A bylo to fakt jako využívala si prostě každou minutku volna na přesně, to, a poznávala. A co jo. Se ti tam teda nejvíc líbilo tehdy? Ale pro mě jako byla fakt nádherná ta kultura a ta příroda. Jo, to jako příroda úplně jako boží, takový to, jak oni mají fakt jako
respekt vlastně, takovou úctu jako zajímavou vlastně v té kultuře jako jinak propojenou. A ještě tam jak bylo úplně boží jídlo. To je prostě japonský jídlo, to je úplně jako něco jiného, než na co jsme prostě tady zvyklí. A teď teda samozřejmě už jsou i v Česku různý jako japonský restaurace a tak, takže to člověk může ochutnat všechno i jako na dost vysoké úrovni. Ale ty jídla to bylo prostě... To potom můžeme když tak klidně dát i jako příspěvek, pokud by se někdo plánoval vlastně vydat do Japonska, tak tam můžu klidně napsat tipy na různý jídla, který určitě ochutnat, protože za ty... Ale zrovna včera jsem koukala, že ty letenky teď jsou docela dobrý. Já jsem se přemýšlet, jestli se tam nevydá. No. Ale já teď v poslední době přemýšlím nad ledostím, takže uvidíme, jak to dopadne. Ale určitě jako můžeme dát někdy nějaké mezinárodní kulinářské okénko, nebo klidně to japonské a inspirovat se vzájemně, no, to je dobrý nápad. No a co bylo teda dál? Já z tvého povídání vím, že jsi tam nakonec byla třikrát za sebou. Jo. No, potom vlastně následoval také jako zajímavý zlom ve mně, kdy vlastně se tak nějak postupně jako blížil ten čas, kdy jsem se měla vracet do Česka. A v momentě, kdy to teda nastalo, já jsem měla pobalený ty věci a jeli jsme na to letiště, tak jsem úplně jako cítila takový jako fakt smutek. A já vlastně v momentě, kdy jsem se nalodila jako na palubu letadla, tak jsem začala jako brečet, mi úplně tekly jako slzy a já jsem úplně cítila, jako že o tom vlastně nechci odlítat. A úplně jsem si říkala, ježišmarja, jsou fakt úplně takový to nenasytná prostě, jsi tady skoro 3 měsíce, kdo to jako může říct a nestačí ti to, jo. Ale úplně jsem vnímala, že ježišmarja, teď já úplně já nevím, teď já chci ještě tam a tam to chci vidět a tam a ještě si víc užít toho a úplně jsem fakt jako byla až v takovém tom jako zamilování, kdy jsem si jako dovedla opět představit, že tyjo, já se tam jako odstěhuju a budu tam žít, jo, že to tam jako taky bylo tady ten moment. Chytlo tě to se vším všudy. jo, jako úplně no. A no a vlastně vrátila jsem se do Česka a netrvalo to jako moc dlouho a byla jsem vlastně rozhodnutá, že se tam jako brzy vrátím a pak už jsem začala jako vymýšlet a skládat a bylo to prostě najednou vymyšlený a já jsem se tam vlastně za necelý, to bylo necelý 3 měsíce vracela znova, no já jsem se vracela někdy v květnu a v srpnu jsem tam vlastně letěla znova. A to jsem tam letěla na 1,5 měsíce a bylo to takový jako zajímavý, že vlastně prvně jsem tam jela a nějak jsem tam jako teda pracovala, po druhé, když jsem tam letěla, tak jsem tam chvíli chodila do jazykové školy, udělala jsem si takový základní kurz japonštiny, nic jako převratného, ale takový, aby člověk prostě nějaký základní věci, že jsem si objednala jídlo v restauraci, zeptala se na cestu a takový ty základní fráze. Aby se mohla do té kultury ponořit trošku hlouběji. Jo. A bylo to jako ta, i ta škola, jako bylo to pak moc super a no, a prostě bylo to krásný, ten 1,5 měsíce byl boží, protože jsem měla mnohem víc toho času tím, že mě tam vlastně neblokovala nějak jakoby ta práce, tak jsem vlastně mohla cestovat mnohem víc, protože i v té škole, když jsem chtěla na další dobu třeba někam, tak jsem se mohla v pohodě domluvit a nebyl jako vůbec problém. Takže to bylo super, že to byla taková ta větší svoboda toho pohybu někam odjet i třeba na delší dobu. Takže jsem se podívala právě třeba i do Nagana. Hele, to je jako velice zajímavý, jak jako spoustu Japonců znají jako Česko. A někteří mě jako úplně překvapili, že jsem, jako jsem se v té době jako úplně styděla, říkám, tak oni snad ví víc než já, jako jo. Někdo mi tam začal, někdo mi tam začal úplně povídat o to, o dílech jako France Kafky, co všechno četlo a takový. A já, víš, tak to já jsem ani nečetla toho tolik a úplně jako taková, tak jako, no, seznámila jsem se tam třeba s jedním Japoncem, který byl v Česku snad 15krát nebo kolikrát a vyjmenovával mi všechny města, který navštívil a jak jako úplně miluje fotbal jako Spartu a úplně český hokej a veškerý tady jako tak zajímavý. Jsou někdy takový náhody. Jo. Dokonce jsem se tam seznámila i s Japonkou, která byla v Česku na nějaké studijní jako stáži přes rok a začala se učit česky a ona jako mluví úplně hustě česky a ona, když jsem se já pak vrátila z Japonska, tak ona vlastně znova letěla na nějakou stáž a byla tady rok, takže jsme se pak znova potkali v Praze a bylo to úplně taky takový hustý přátelství, no. Super. No, takže to bylo takhle vlastně, že jsem tam ještě potom se vracela a bylo to fakt jako boží, protože když jsem byla na tom
na té druhé dovolené tam, tak jsem se vlastně podívala i na nejjižnější ostrov, na Okinavu. Hmm. Tam to bylo taky úplně jako zas takový trošku jiný, asi tak, jak jako v Česku tady máme různý jako kraje a co kraj, tak to trochu jiný zvyk, tak tam to bylo taky takový jako trochu jinačí. I ty lidi vypadali vlastně trošku jinak, stravovali se trochu jinak. Už jsem byla tak dlouho, že si poznala ale i různý to je jako, jo, to je zajímavé, že když tam člověk přistane, tak mu vlastně jako fakt všichni přijdou stejní a vůbec jako nevidí rozdíly a úplně si říká, ježišmarja, jak to bude trapas, až někoho oslovím, si budu myslet, že to někdo, on to nebude, jo. Ale normálně, hele, trvalo to asi tak 3 týdny, 2-3 týdny a po 3 týdnech už úplně s jistotou člověk úplně rozpoznává vlastně ty rozdíly a úplně to vidí, jak jsou vlastně jiný. A najednou pozná i jako Číňana od Japonce, od Tajce, jo, a jako vidí vlastně ty rozdíly najednou v těch tvářích. Takže to je jako taky takový zajímavý, no, že prvně přijde člověku, že jsou všichni stejní a no... Jo, no, jo, tak vlastně tady... Azie, takovou, no, podobnou zkušenost, že nejdřív má pocit člověk, že jsou všichni stejní, ale když s nima vlastně je i další dobu, nebo já jsem tam nikdy nebyla tak dlouho, no 3 týdny nejvíc, tak dlouho, ale že po čase vlastně ty národnosti začne taky rozlišovat, že jo. Jo, jo. Je to asi podobný, jako když někdo zná nějaký dvojčata, že si občas říkáme, že je to takový. No, dokonce jsem slyšela, že i my Češi, jako cizincům, přijdeme, že jsme stejní na první pocit, jako když to jsou, což jako pro mě bylo úplně šok, že si říkám, jako jak, vždyť máme černý, hnědý, zrzavý, blondětý vlasy, každý jiný oči, jo, a že jsem to vlastně nechápala, ale že to jo, prostě jo. Mají taky tady to vnímání, no. Je fakt, že ten pohled z jiného konce světa je zase na nás trošku jiný. A je to hrozně zajímavý, když se to člověk uvědomí. No. Hele, super. No a do třetice ses tam dostala jak? Do třetice už to naštěstí nebylo to, že bych byla jako smutná z toho. Už jsem vlastně cítila, když jsem se po druhé vracela do Česka, takže to bylo vlastně naplněný úplně, že prostě nevím, něco jsem si tam chtěla ještě nějak jakoby odžít, takže jsem se tam vracela, vlastně jak jsem se vracela po druhé do Česka, tak už jsem úplně cítila, jo, jsem jako nasycená, je to prostě boží, jsem za to strašně vděčná, šťastná. No a vlastně za tu dobu... co jsem tam byla, oba dva ty pobyty, tak jsem vlastně poznala spoustu jakoby Japonců takhle. Nebylo to úplně takový ty kvanta, jako když člověk jede do Latinské Ameriky, protože tam ta kultura vlastně těch sociálních vazeb je mnohem víc jako otevřená. Takže v tom Japonsku to pro mě bylo chvilkama takový jako zajímavý, že oni jsou fakt takový jako uzavření, spíš takovýho jako introvertního typu a člověk si k ním musí najít tu cestu, ale dá se to. A já jsem právě měla to štěstí, že jsem si takhle tam pár přátel jakoby udělala. A byly to jako krásný přátelství, jezdili jsme právě spolu na ty výlety různý a někteří pak přijeli a jsem do Česka potom, takže úplně jako paráda. Krásný. No a oni tehdy vlastně, tady ti kluci, tak to bylo před Vánocema, kdy vlastně v Japonsku mají takový jako veliký světelný jako festivaly, kdy oni mají prostě v obřích jako parcích, tak mají prostě vystavený ze světýlek vlastně třeba různý zvířata a všechno možný. A ve chvíli, kdy přijde noc, tak tam vlastně začne jak kdyby divadlo, dá se říct, ale vlastně z těch světel, jo? Že tam fakt jede jako příběh a valí to v těch světlech, takže úplně boží. A, no a oni právě říkali, že to je taková věc, jako kterou jsem tady ještě nezažila a prostě měla bych to zažít a že by mě prostě i strašně jako rádi viděli a jestli jako nechci ještě přiletět. A já už jsem jako tehdy měla naplánovaný nějaký jiný cesty, ale vlastně zároveň jsem tam měla opět takový to, ježišmarja, oni jsou úplně zlatí a za nima chci ještě letět. Prostě takže si jsem tam ještě musela. Ještě před tou cestou jsem vlastně letěla na potřetí do Japonska. A no a bylo to prostě úplně jako fakt boží. Zase ještě takový, zase jiný Japonsko. Myslím si, že jako v každém tom období, jak se to proměňuje, tak je to fakt zase jak jiná země trochu. A no a takže jsme tam užili spoustu tady těch jako vánočních oslav, ale ta třetí návštěva byla kratička. Já jsem tam letěla fakt na 2 týdny, takže to bylo nějaký úplně jako velký poznávání něčeho. Spíš jsme tak nějak navštívili i nějaký místa, které se mě vlastně dřív líbily, tak jsme se tam jakoby vrátili, že jsem, no, tak nějak jako vnímala, že bych se tam ještě ráda podívala. A je to takový, jak, no, že tam člověk třeba, já jsem tam měla úplně jako krásný takový vztah se stromem, že jsem tam měla prostě oblíbený strom v tom Japonsku a navštívila jsem ho za ty všechny návštěvy dohromady 4x. Bylo to vlastně v takovém městě kousek jakoby, nebo v okolí jako Tokia Yokohamy. A no, a tak je to prostě boží, no, že tam jako fakt k té přírodě... A co na něm bylo tak zajímavého na tom stromu?
On byl strašně veliký, on byl fakt jako takovej obří a úplně jak kdyby člověk cítil fakt jako tu duši, jo. A byl takovej, to zajímavý, že nebyl jako zasazený někde úplně v přírodě, že byl na takový vlastně jakoby cestě směrem vlastně k takovému templu a k obřímu Budhovi a tak, ale bylo to, a vlastně pro spoustu lidí, jo, to bylo takový, že se úplně na něj dívali jako takový velikán, ale fakt jako ten strom teda ten má fakt jako sílu, no, ten je jako nádherný. Takže tady na tom tvém povídání vidíme i to, že se z někam prostě vydala na začátku úplně sama, nevěděla si, co bude. Udělala si obrovský krok z komfortní zóny a získala si tím spoustu nových zážitků, úžasných zřejmě přátel, jak podle toho povídáš, tak to tak cítím. A nezapomenutelné příběhy, no. Takže moc se mi to líbí a vlastně i z tvého povídání vím, že jsi potom pokračovala ve svém solo cestování dál. Asi nemáme úplně moc času na to, abychom ty další cesty teď rozvíjeli, ale můžeš nám jenom tak naťuknout, kde jsi třeba ještě dál byla, abys nám chtěla třeba na něco dalšího. Jo, jo, určitě. Ale ono to bylo fakt jako krásný v tom, že tím, že jsem se vydala na tu první cestu vlastně takhle daleko, tak mě potom vlastně, já jsem úplně cítila, jak to vykročení z toho komfortu je pro mě úplně, hele, teď dokážu úplně cokoliv. Já můžu letět úplně kamkoliv a já se tam prostě nestratím, jako jo. Takže to bylo jako fakt krásný v tom, že mě to vlastně vzalo veškerý jako možný strachy, které by tam třeba mohly být, tak už jsem pak vlastně se vůbec nebála si troufnout na jakoukoliv zemi, když to takhle řeknu. No a vydala jsem se potom hodně na cestu do Jižní Ameriky, do Střední Ameriky, tam jsem strávila dlouhou dobu a cestovala jsem jako různě po Evropě. Byla jsem vlastně na konci minulého roku, jsem byla i v Africe, ale to byl třeba takový kontinent, který mě nikdy moc jako netáhl. Ale jako je pravda, že to byl jako zajímavý výlet. Byla to zajímavá dovolená, ale úplně nejvíc je to pro mě fakt jako ta Jižní a Střední Amerika jsou takový moje veliký srdcovky. Já se i jako cítím vlastně s tou kulturou nějak jako hodně hluboce propojená. Vlastně i to Ortiz příjmení, tak je vlastně, já jsem si měnila příjmení před pár rokama a je to právě propojený. Jo, je to propojený vlastně takhle, no, s tou kulturou jejich a úplně i vnímám, že hele, to je úplně, jako něco tam bude, jo, pro mě třeba i když jsem se začala, jsem se rozhodla, že vlastně se naučím španělsky, tak jsem se začala učit doma sama a já jsem vlastně po měsíci byla schopná už jakoby s rodilýma mluvčíma mluvit, jo, že to byla to sice jako hodně taková jako základní španělština, ještě tam nebyly, kdo ví, jaký složitý gramatický konstrukce, ale no, ale prostě krásně to plynulo a měla jsem tam fakt jako hlavně úplně zbouraný to, že já už se prostě ničeho nebála, já jsem věděla, že prostě všechno dokážu, takže pro mě jako zabalit krosno, letět na druhý konec světa, úplně jako denní chléb a v pohodě. To zní úplně parádně. No a teď jsme vlastně určitě to nám naděla cestování, ale na cestování, ať už do Japonska, do Afriky nebo do Jižní a Střední Ameriky. A myslím, že máš ještě spoustu zážitků, o kterých si můžeme povídat i někdy příště. Ale pomalu se nám krátí čas a bych se tě zeptala na jednu takovou věc, co se snažím ptát skoro každé ženy, kterou si tady povídám, a to, co by si vzkázala ženám, které ještě nikdy sami nikam nevycestovaly, cítí, že by chtěly, ale pořád nějak nejsou schopné ten krok do neznáma udělat. Ale já třeba tam jako vnímám, že když vlastně budu žít pořád jakoby to stejný, tak budou přicházet ty stejný vlastně zážitky, stejný jakoby výsledky těch daných kroků. A pokud chci zažít něco fakt jako novýho a přinést takový ten čerstvý vzduch do toho života a mít jako ten zážitek něčeho novýho, tak musím udělat něco, co jsem nikdy předtím neudělala. A jako někdy je to fakt jenom jako to, jenom v uvozovkách, protože vím, že pro někoho to může být velký, udělat ten krok a koupit si letenku někam, kde jsem prostě nikdy nebyla a věřit tomu, že prostě to nějak zvládnu. A ono fakt, někdy má člověk jako velký strach, že tam jako bude sám a podobně, ale většinou já jsem se fakt jako nesetkala jako s nepřátelskou zemí, když to tak řeknu, jo. Že fakt jako vždycky ty lidi byli velice nápomocní, snaží se prostě domluvit, pomoc a tak. A je to tady tohle prostě, na nějaké úrovni jsme všichni propojení a je to,
Jo, jako ty lidi pomůžou, když kdyby cokoliv, tak prostě pomůžou a nebát se, no, nebo bát se, ale udělat to stejně. I přes ten strach, protože potom vlastně na tom, kdy ten člověk ten krok udělá, tak vlastně i že má strach, tak vlastně vyroste na tom mnohonásobně víc, než když vlastně ten strach by tam ani nebyl. Jo, že když vlastně seberu tu odvahu, tak je to takový, a je pak na sebe vlastně i tak jako hrdý, že taková ta vnitřní úplně, hele jo, to jsem jako dokázala, to je super. No a hlavně, když je tam ta vášeň pro to cestování a poznávání těch jiných kultur, tak to je prostě, to je nádherný. Řekla jsi to úplně nádherně a úplně stoprocentně s tím souzním a ženy, slyšíte, jestli vás to do zahraničí nebo kamkoliv na cesty láká a nemáte s kým jet a cítíte, že byste jeli sami, tak do toho, nečekat na nic, na nikoho a jedeme. Jdeme si plnit sny, uděláme z nich plány a jdeme na to. Tak jo, tak já myslím, že tady tím krásným závěrem můžeme skončit pro dnešek. Mně se s tebou moc fajn povídalo. Myslím, že něco ještě vymyslíme společně dalšího. Moc ti děkuju, Anet. Děkuju i vám všem za pozornost, kdo nás posloucháte nebo na nás koukáte. A pokud na nás kouká ještě nějaká žena, která ráda cestuje, ráda sama cestuje, nebo by sama cestovat chtěla, ale taky se ještě neodhodlala, jak jsme teď o tom mluvili, a nejsi ještě pořád u nás ve skupině solo cestovatelky, tak tě lákám, nebo lákám, chci tě nabídnout prostor a sdílení, inspiraci u nás ve skupině, ve facebookové skupině solo cestovatelky, tak se pojď přidat. Všem vám děkuju, mějte se krásně, krásný zbytek dne a Anet tobě taky. Mějte se. Děkuju moc, Janě. Mějte se. Ahoj.